song's low. Zdravíme, jmenuji Hobičkář ZZ a vás vítám u dalšího videa, tentokrát ze hry Pixelmon z mýho single playeru. A na čem to vlastně stojím, to by bylo to, o čem jsem vlastně se s vámi chtěl podělit. Je to fosílie, tady by to bylo celý zaneřáděný jak se to jmenuje, Gravelem, ano, to je ono. A našel jsem tady fosíli, kterou jsem strašně dlouho hledal, takže asi jaké vykopu železným krumpáčem musím samozřejmě. A máme tady koveret fosil, který si musíme vyčistit a pak z něj dostaneme fosíly. Dále jsem tady taky našel tohle. Co to asi může být? Ano, C je správně, je to vlastně... Za tímhletím se skrývá... jak se to... Spavner. Ano, spavner. Takže jsme tady někde nahoře a tady máme pavoučka. Já už jsem tady asi byl. Jo? Byl. Já jsem si to ani neuvědomil a už jsem tady byl. To snad není možný. Já myslím, že jsem našel nějakou novou fosíli, nějaký nový spavner, teda hovno fosíli. Taky se ještě víc trošku svítíme, aby nám neutek zmetek jeden. Hajzlík. A já jsem teda zase začal trošku kopat dolů s tím, že bych našel i nějaký ty opuštěný doly. Protože mám u sebe Iron Swordy 2, takže jsem si chtěl vlastně co nejvíc toho pavučiny, jakoby těch vláken. Jenomže jsem žádný nenašel, žádný opuštěný doly. Což je špatná odpověď, bohužel. Co se toho týče, dneska jsem chtěl vlastně udělat to, že si uděláme nějaký baťušky, ale nějaký velký právě, ale to se asi nestane, protože máme málo vláken, který potřebujeme na zpracování kůže, pak ji musíme vypéct a nakonec udělat velké batušky, které neuděláme dneska, možná příště, ještě nevím. A když tak bych byl moc rád, kdybyste mi napsali do komentáře, jestli chcete, abych pokračoval tady v tom single playeru, anebo se spíše více specializoval na ten multiplayer, na tom MC Titan. To by bylo asi tak všechno, co jsem chtěl vlastně vám říct, jakoby... Na co jsem se chtěl zeptat, jakoby, abyste mi odpověděli do těch komentářů na tohleto. Protože já opravdu nevím, jestli vůbec mám pokračovat tady tom single playeru. Pár lidí mi už napsalo, kdy uděláš další Pixelmon. A já jsem právě nevěděl, on si to ty lidi pletou buď Pixelmon, anebo Pokémon. No, Pixelmon je tu ten single player a Pokémon je ten... MC Titan, takže si rozhodněte, co chcete, aby se natáčel. Jestli obojí, nebo Pokémon, nebo Pixelmon. Vyberte si vy. Já to taky nemusím vůbec nic dělat, to je taky dobrý teda. Ale mě to baví, dělat videa pro vás. I pro sebe vlastně to dělám. Zábava. Já tady trošku rozsvítím. A tady jsem, ano, je to aluminium. Ne, spíš je to pauxit. Když vypečeme pauxit, tak je z něj potom aluminium. A já jsem si už doma právě udělal ten fossil machine.
a Fossil Cleaner, to bylo v některých minulých videích. Teď nevím v jakém, to by jsem asi kecal. A máme teda spoustu železa, spoustu uhlí, což je jedině dobře, protože uhlí není nikdy dost a železa už vůbec nikdy dost není. Nebo spíš naopak, železa není nikdy dost a uhlí už vůbec nikdy. A taky mě napadlo, že bych vlastně mohl dělat jiný map, jakoby jiný věci z Minecraftu. A to vlastně nějaký parkour mapy, nebo tak něco, já fakt nevím. Nebo mě ještě napadlo, že bych mohl dělat nějaký videa na nějaký Minecraftový servery, aby jsem vám řekl, jaký ten server je, jestli je dobrý, co na něm je dobrýho, co na něm je špatného a tak. Zase říkám, rozhodněte se sami, mě to je úplně zkrátka jedno, co natočím, hlavně aby vás to bavilo. Taky jsem přemýšlel, nebo já jsem přemýšlel, vlastně kamarád říkal, ať natáčím, nebo kamarád, no, je to kamarád v podstatě. Řekl, že ať natáčím GTA San Andreas multiplayer, nějaký servery, tak zase říkám, je to na vás, pokud ano, tak napište do komentáře, jestli chcete, aby jsem tohle natáčel. To by bylo asi tak všechno, co bych sem tak nějak chtěl. Doufám, že jste si užili DC Universe online. Další díl bude po tomto videu. V podstatě. A... Taky. Jo, pokouším se taky sehnat jednoho fanouška, který mi vlastně odpověděl na jednu otázku v jednom starém videu. Pokud ještě pořád máš mě v odběratelích, pustíš si toto video. Je to vlastně ten, který mi jako jediný napsal tu písničku, která byla v tomto Pixelmonu vlastně. V tomhle Pixelmonu, jak byla. Počkat, já si musím vzpomenout. Bylo to, myslím, 9. až 10. díl. A on jediný mi napsal nějakou písničku. Jednu. Jak to bylo? Jo, já jsem říkal, kdo mi jakoby napíše nějakou tu písničku, tak je, že se mnou může něco natočit. Takže pokud mě máš ještě pořád v odběratelích a chtěl by si se mnou něco natočit, tak mi, ne, tak mi napiš samotnou zprávu na buď to na e-mail houbickar.cz@gmail.com anebo samotnou zprávu na YouTube, kterou snad doufám, že víš, jak udělat. Případně běž jakoby u mě na jakoby klikneš na mě, dáš informace a poslat zprávu. Jednoduchý. Poslat samotnou zprávu. Tak, já tady ještě tady vykopu ten poslední štěrk. Už vím, jak se jmenuje štěrk. Ne, jako gravel, anglický štěrk. A zjistíme si tady vůbec nějaká fosílie. Pokud ne, tak nevadí. Mám aspoň tu jednu, ta mi stačí zatím. Hele, zlato, to se hodí, to se hodí. A skoro bych se tady mohl také rozsvítit. Tak. Zlato, to se velmi hodí. To se mi sakra hodí. Jelikož ze zlata potom budu moct udělat zlatý ty jablka. A ze zlatých jablek potom i ty. Jak se to jmenuje? Zase. Takový bonbonky, který vlastně přidávají těm Pokémonům levely. Tak. Trošku si tady vykopeme i to uhlí, protože, jak jsem říkal, uhlí není nikdy dost. Nikdy není uhlí dost, jelikož uhlí je. Toho spotřebuju taky dost, jelikož mám ty rychlopalný PC, takový ty ohně,
což je hodně dobrá věc. To se mi tady právě na tom líbí. To třeba v tom MC Titanu bohužel nenajdete, což mě docela štve. To by tam mohli přidat. Ty rychlopalné ohně. Jak je vám to rychle vypálí ty věci a máte to fakt hodně rychle, to se mi strašně líbí na tom. To vážně můžete najít jenom tady, myslím. Taky mi hodně lidí psali, že se nemůžou přihlásit na nějaký, na tady, nebo přihlásit, že vám nejde hrát ten Technic Pack to ten, jak jsem dal, jak se to dělá to. Tak já vám to řeknu takhle, moje chyba to není. To vím určitě. Proč se tady svítí, sakra? Kráva? To je divný, tady se svítí a já nevím, co to svítí. Jo, to je... No tak to je pěkný, to jsem vyletěl až takhle nahoru. Vylezl teda, nevyletěl. To je zajímavý, to je zajímavý. Já se tady ještě naposledy teda vykopu to železo, když už jsem tady. Tak. A jdeme nahoru. Tady máme krásně vodopád. Ale ten je vlastně krátký, takže tím nepolezu. Tady mám nahoře nějaký ten. Kde si vylezu až nahoru. Tak. Kde to mám? Kde to mám? Kde to mám? Tady. Tady mám ten vchod. Jsem ho hledal. Tak. Teď si teda vylezem nahoru a já si dám teda tu fosíli, aby jsem už mohl mít. Zase lezení nahoru, to je strašný. Zabírá strašně. To ne, to si děláš srandu. To si děláš srandu. Já jsem tady postavil takovýhle koš a myslel jsem, že to vydrží. No tak já to radši víc zadělám, protože nechci, aby jako se mi to zase po to. No. Jaj, tak to se mi opravdu nepovedlo. Ty krásko, shořel náš dům, jeho jejím psům a tělo mý. Ano, kabáti samozřejmě. Nebudu hrát, na to se mám docela rád. Shořel náš dům. Tak, to tady nechcem. Jo, trošku jsem si tady taky třídil věci, trošku víc teda. Takže jsem si udělal další tady čtyři truhly, takže už vím vlastně, kde co mám. Tady si udělám takovouhle, mám tady truhlu na gravel, kámen a uhlí, hlínu teda, ne uhlí. A uhlí si dávám sem. Tady mám vlastně všechny ty dobrý suroviny, plus nějaký dřevo divný, což taky dobrý. Flinta si sem dáme. Co ještě? Jo, dneska si konečně chci vyvinout už toho Fearova. Spearova, pardon, Spearova. Tak. Ještě tuto sem dáme. Teďka se ještě vyspím, než se to dělá. Já jsem trošku ještě hrál taky za kamerou dost. Takže tak. Tady jsem si udělal nějakou zahrádku. Takže si také nazbírám ty kotony. Tak, máme jich 7, to zatím stačí. Tamhle máme, jak on se jmenuje, tu ten hňup, Arbok. Arbok 37, ten by mi mohl stačit. Dragon Rage, tomu ubere, neubere? Ubere, ale málo, tak dáme Flame Burst, to ubere hodně. Neubere, tak Fireflag, to taky ubere hodně. Ano, už je po něm. A ano, Spearow má 22. level. Já už jsem dal, jakoby, že on se vyvine i ve 20., ale já jsem jakoby, ho podržel, dal jsem tady to cancel. A jak můžete vidět, tak se nám konečně ten 6. už vyvíjí, což je výborný.
trošku větší bude a bude z něj fírou a budeme na ně moc také lítat. Tak, teď se ani... Jo, počkat, toto není on. Tady je. To je on. No není nádherný, to není k sežrání. Tak, teď se na ní také naskočíme a můžeme na něm lítat, což je docela dobrý, ale já to nebudu dělat, protože mám jiného, na kterém létám, což je Charizard. A teďka si vlastně tuto odendám a dám si to semka na Wartortlovi 17. A slyšel jsem někde Pikachu. No nic, teď nás teďka nezajímá, takže jo, ještě jsem si taková dobrá věc, už mě nebaví to mít tady takhle ty bobule, takže jsem si udělal takovou menší zahrádku, abych je měl jakoby už, jakoby jich víc a tak. Teďka si takhle všechny vezmeme. Pět? Jak to, že pět? Jo, já mám tady. Tak, teď jich mám... 7, jasně, všechny mám. Super. Taky jsem si sklidil tu ty, ale zase si je znova sklidím ještě. Tak, bílá. Ta nám chybí, pak modrá. Ještě jedna, tak. Černá. Růžová. Emí. Vemí ty blbe, vemí ty blbe. To je debil. Tak, už ji mám, tak. Ale pozdě. Takže, teďka zelenou, ještě dvě. Tak, a máme celý už hotový. Tak, teď si to všechno pozbíráme. Tak. Takže máme tři prdele bobulí. A půjdeme si teda udělat tu fosíli. Tak, teďka se nám chvilku bude takhle točit, aby se nám vy. Ježíš Maria. Vyčistila, ano, vyčistila se nám. Tak je to. Tak, už ji máme teda vyčištěnou. Teď zase dám pravý, jako předtím, a je to Kabuto! To jsem zrovna nechtěl, aby se otevřel Kabuto. Je, tak koho tady máme ještě? Growlithe, toho taky, lalalala. Ty nechci. Teď zrovna, teď potřebuju bílej pokéball. Což znamená, že budem potřebovat tu ty dvě a červenou jednu. Počkat, tu už mám tady vypeklou. Aspoň myslím, že takhle budu potřebovat. Jo, myslím, že ano. Ano, máme bílou, kterou potřebujeme. Takže si tady naskládáme zpátky ty věci, které nepotřebujeme. A vezmeme si Iron Hammer. Tady je taky vlastně v tom MC Titan dobrý, že vám to také neodskakuje. Je to někdy i štve. Tady v tom Pixel modu, v tom Technic. Vlastně, když to doděláte, tak se vám to normálně vrátí do inventáře. Tady vám to může někdo sebrat třeba, kdyby udělal na tutom jakoby server. Tak, teď potřebuju železo. Železo. Máme tady tři železa. Ty budou stačit. Tak. A uděláme si zase tři tuty. Tam se nám zatím dělá Pokémon, takže to. V tom Fossil Machineu se nám zatím dělá Pokémon. Zatím. A budeme nějak hrotit. Tak, už to budeme mít. Tak, to bude zatím stačit.
Tohle si tu vrátíme a potřebujeme teďka ten čudlík. Čudlíky nemáme. Čudlíky, počkat, někde jsme je měli. No někde je musíme mít. My nemáme čudlíky, no tak nic, tak si uděláme. 5 bude stačit zatím. Modrá je rychlá. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Dobrý. Cajk. A teď. Všechny. Tak a máme Primal Ball. Primal Ball. Tak, tohle se vrátíme a jdeme si pro našeho Kabuta. První level vypadá nějak takhle a já jsem si vybral Primal Ball, protože si vždycky dávám ty z fosílie do bílých pokébalů, což jsou Primal Bally. Tady vypadá, takhle vypadá Kabuto, pak se z ní může vyvinout ještě Kabutops, který vypadá, řeknu to, strašně. Vypadá hrozně ty. To úplně ho zničili. Vůbec se mi nelíbí právě ten Kabuto. Kabuto, ps, tak se jmenuje vlastně. To si dáme také nahoru. Ten hammer si dáme sem. Tohle taky nepotřebujeme zrovna. Teď ještě, kde máme? Tady máme kotony. Takže já z nich udělám ty, tady ty stringy. A můžeme si udělat zatím pár těch takhle si to navrhnem. Uděláme si Mount Later 2. Bohužel jen 2. Což mě docela štve. Jelikož jsem chtěl jich 8 potřebuju. Takže jsem jich chtěl 8. Tak. A jdeme si udělat další tu ten. Ne, počkat, kam jsem je dával? Ne, tady. Mám v tom trošku zmatek. Tak, další dva. Tak, tak. A máme další. Ale víte co? Já si ten jeden batůžek udělám, i když bude jenom malej. A to uděláme tak, že dáme takhle do jako když děláme tu truhlu, tak tady máme batůžek malej. A vidíte, máme malý batůžek. Kdybychom měli velký batůžek, tak máme dvakrát tolik větší. Což já teďka nebudu dělat, budu ho dělat příště. Backpack. A to z 8 tu těch vypálených. No, potom je musíme vypálit, no. Tak. Teď. Tohle si vracím a vezmeme si třeba Ghastlyho nebo Rhyhorna. Já nevím, ale jo, vezmeme si Rhyhorna. Ten je dobrý a silný. Takže tak. Ještě tohle místo třeba tohle. Tak. A příště můžeme třeba zase jít někoho nachytat. Nějaký pokémony. A teď se nám ještě udělal ten Kabuto, takže já si ještě musím rychle. Ještě to stihnem. Jednoho si odendám, třeba tohodle. Tak a vezmeme si Kabuta. A jak si můžete všimnout, má první level. Co se jakoby u našeho prvního pokémona nestalo, ten měl vlastně pátý level už rovnou. A ona se nám zase stmívá, takže já to už zase ukončím. A uvidíme se teda u dalšího dílu, kde teda si nejspíš i možná toho Kabuta vyvineme. Já ho takhle vyvolám. A má vlastně už od začátku ale zase 4 útoky, myslím, ale to teďka nebudu hrotit. Takže já se tady s vámi loučím, tady společně s tím skinem jménem Týci.
Fakt vtipnej a pěkný. No to je fuk. Takže já se s vámi loučím, odpovězte mi na ty otázky, které jsem říkal v tomto videu, napište mi do komentářů a uvidíme se u dalšího dílu, možná z jiného videa, nebo nejspíš z nějakého jiného videa. Takže zatím ahoj a mějte se hezky, zatím čau u dalšího videa. Ahoj.